Hi English, dneska vám povím o tom, jak jsem se 20 let úspěšně bránil angličtině. A dařilo se mi to. Na základní škole jsem angličtinu neměl, tam jsem se učil německy. To bylo takový dědictví po tátovi. Potom na střední školu jsem přišel a tam jsem sice anglicky už jako začal, ale byl jsem jediný, kdo angličtinu neměl předtím. Takže si to dovedete představit. Výsměch na výslovnost typu occasionally, což má být správně occasionally, příležitostně, a další věci. Učitelka mě řekla, anglicky se nikdy nenaučíš, ty seš prostě střevo, takový tady snad ještě nebyl. Jo? Prolízal jsem se čtyřkama a dokonce mě slíbila, že už mě nebude vyvolávat. Asi v zájmu jejího dobra. Super. Pak jsem teda ze střední šel na vysokou školu a říkám, tak a teď konečně se začnu učit anglicky. A přihlásil jsem si jako druhý jazyk angličtinu. Říkám, bezva. Těším se na tu první hodinu, dorazím tam a tam je napsáno, z kapacitních důvodů se nedostali tito na angličtinu. A byl jsem tam já. Co se mnou? Povinná italština. Tak jdem na to. Začal jsem se mluvit italsky. Bylo to super, bavilo mě to a teďka se mě to skvěle hodí v italských restauracích, kam rád chodím. Ale angličtina pořád nic. Říkám, 20 roků, co teďka? Pojedu pryč. A rozhodl jsem se a takovým, no, přes pivo, kebab a jednoho Američana jsem se dostal do ciziny a tam jsem se konečně naučil anglicky. Takže vidíte, tak jednoduchý to taky nebylo. Speak English for 5 minutes.